Takže zdravím vás, přátelé, energie s náma. A tak se stalo, jak jsme si přáli. A kočárek nám pomohl na dvakrát přivést 16 kousků těch baterií. Wi-Fi po 4. 280 Ah už mít asi nebudou. Počítejme 210, takže budou mít. No a zapojili jsme to přesně, jak jsme to měli doma. A než jsem to zapojoval, tak tam bylo 51,6, už je tam 51,8 a je logický, že ty amorfní panely, nebo ten amorfní panel, co je tam zapojený vepředu, jak bylo v minulých videích, co jste viděli, tak ten už na tom pracuje a uloží šťátko už se nabíjí i z něho. Střídač jsem nechal zatím vypnutý, protože jak jsme si řekli, když manipulujete s bateriema, tak všechno musí být vypnutý, jinak střídač odděláte. Takže když budete zapojovat soláry, budíš v největším sálání slunce, bych to taky nedělal, ale on by to měl zvládnout, on tam má ten náběh svůj, ale s bateriema není radno, je to tady dokonce i napsaný, není radno hejbat, pohybovat. Bateriové úložiště jako takový, to jsem se dozvěděl od Roberta, od opravdu solidního kolíčka k tomuhle kompaktibilnímu, nebo povolanému, nebo to je jedno, jak to chcete, kdo to chce, ale jde o to, abyste měli ráčnu, která má lidově řečeno doraz, nebo jak by se dalo říct, je to vlastně ten tah je odměřen, to znamená vlastně ty newtony, nebo ten tah, kterým vy zatahujete, je odměřen a měli byste to zatahovat stejným tím tahem. Dokonce na těch baterkách bude i napsáno někdy, ve většině případech dobrý výrobce to dělá, že vám tam napíše, kolik newtonmetrů nebo Nm nebo něco v tomhletom způsobu tam vlastně můžete zatahovat. Já se v tom nevyznám, určitě by vám poradil někdo, takže se zeptejte, co a jak, nakupte si nějakou tu goličku, která tam má utahovák na to, aby se dalo měřit, jakou zátěží utahujete. Já vám to říkám úplně jakoby selsky, ne odborně, tak abyste to chápali právě vy, kteří jste na tom kanále ve většině, kteří taky tápáte a lítáte mezi tím vším. A oni naši ty odborné názvy mě vždycky jakoby odrazovali. Chápu, že v některých případech je to nutné, jinak se prostě nedočtete z datasheetu, co ta baterie, no, už zase mluvím datasheet, z rodného listu baterie, co vlastně ta baterka umí nebo zná nebo má. A tak nějak se postupně přesouváme z té češtiny do té angličtiny, aniž bychom chtěli, nechtěli, a když nás něco zajímá, baví, tak bohužel nám nic jiného nezbývá. Ale o tom jsem mluvit nechtěl. Takže vy si poutáhnete šroub po šroubu podle toho utahováku a podle té normy toho utažení, tak, aby došlo k tomu, že bude všude protékat stejný proud, stejný ampery. A pokud to dělám já teď tady jako na chvilku na vás, pro vaši ukázku nebo na pár dní, tak ještě budíš, ale pokud to pak třeba dáte do elektromobilu, nebo vám mám to tam leže 10-15 let a vy to utáhnete každý pes jiná ves, i když někdo z nás má takovej cit, že dokáže už docela hravě to pozvolna utáhnout tak, jak je potřeba, ale k tomu všemu musíme mít cit, tak pak dojde k tomu, že zbytečně někde je to povolenější a v podstatě tam ten proud nejede tolik a zase naopak, když to utáhnete, tak to vede moc. A tak dál, a tak dál. Takže máme bateriové úložiště konečně zpátky, nebo venku v terénu. Mrazy už by takový být neměly. Mělo by být ještě stažené tohle bateriové úložiště, ono i tohle druhý, co jsme odpojili, by mělo být stažené mezi plechama. A když to takhle stáhnete, tak ono se potom neboulí. Jo? Tyhle baterky relativně ještě mají docela rovinu, ale ono postupně vevnitř potom vzniká ten vnitřní odpor. Začínají se nafoukávat, takže je dobrý je stáhnout. Takže ještě, až budu vědět, kam je dát, tak je stáhnu. Jo? A vy zatím přemýšlejte o tom, jaký baterky byste si doma dali.